Dobrý den, vítám vás u tutoriálu na jak, to je jedno. Prostě jak spravit zvuk na mikrofonu, aby vás bylo slyšet, když je vás míň slyšet v tom ve hrách. Mnozí s tím máte problémy. První věc, co byste měli asi zhruba mít, je software ke svý zvukovce, což já mám Realtek Geek Definition. Tak začnu na odsaď, protože už jsem to jednou nahrával a ono se to posralo. To je jedno. Prostě máte mikrofon a ten byste měli mít nastavený za prvý na tohle, na 16 bitů, aspoň na 16 bitů a 48 000 Hz, což je DVD kvalita. Tak pak další věc je ta, že zesílení mikrofonu aspoň na 10. A co byste neměli mít, tak je hlasitost přehrávání při nahrávání. Že se slyšíte, když vlastně nahráváte, protože někteří z vás jsou zvyklí na to. Ale pak to dělá strašný bordel a spíš vám zničí záznam, než aby vám to pomohlo. Takže vůbec nedoporučuju. Dáme si stojí zařízení zadního. Jo, tady máte pak, pokud nemáte další reproduktory a tak připojený, anebo připojíte stejný, to můžete mít taky do stejného vstupu, třeba dva mikrofony, což musíte mít rozbočku, ale k hlavnímu tématu. Takhle, mikrofon nenechávejte nastavený nikdy na základní, prostě defaultní nastavení. Ani reproduktory tam můžou zůstat, ale to je asi tak všechno. Takže prostě reproduktory do zeleného, výchozí formát, aspoň 24 bitů a 44 Hz. To je jakoby prostě studiová kvalita. S mikrofonem, ještě abych nezapomněl, kde pak ono to bylo. Jo, s mikrofonem, pokud máte stereo mikrofon, tak se vám vyplatí potlačení šumu, takhle i normálně potlačení šumu, eliminace akustické ozvěny a potlačení šumu, to máte od, dejme tomu, od ventilátoru a takhle. Mnozí z vás mají s tím potíže a občas taky, když si třeba přisednu sluchátka, ale to je zase jiný problém. To vytváření paprsku je dobrý pro stereofonní a mám monofonní mikrofon. Což by zatím to z tohohle by to stačilo, ale tady, pokud prostě nemáte software, tak máte kvalitu zvuku z mikrofonu i celkově asi o 20, možná o 20, 30, 40% horší. Nevím přesně, ale je to strašně výrazně znát. Další věc, když si kliknete pravým a dáte si možnosti ovládání hlasitosti, tak tady byste měli mít zaškrtnutý akorát toto. Všechna zařízení aktuálně přehrávající zvuk. Nic z tohohle. Vypadá to asi tímhle způsobem, že když dám směšovač, tak tady máte na výběr digitální. Jo. Stačí vám bohatě, když budete mít normálně klasický reproduktor jako Realtek třeba nebo jiná zvukovka. Pokud tam máte tuhle možnost. Ale částečně se to dá prostě přizpůsobit. Hlavně, vážně říkám, nechte si vyvrtat zuby. Ne, teď vážně. Nikdy nenechávejte mikrofon na... Pardon, to si musím sem posunout. Nikdy nenechávejte mikrofon nastavený jako výchozí, prostě na reproduktory. V tom poslouchat je důležitý, abyste tohleto měli odškrtnutý a nastavený na Realtek Digital Out a ne na reproduktory nebo výchozí.
Protože proč bude vám to dělat neplechu v tom, že jo, se zvukem, praskání a všechno možný. Úrovně aspoň 80 zesílení, opakuju znova, minimálně 10 decibelů. Doplňky, což máte zrušení, ty odchylky DC, jo, potlačení šumu, vytváření paprsku, to je pro ty stereofony, eliminace akustického zvěny. Další, znova ještě jednou, repec. Prostě pokud máte výkonej já už blbnu, už se mi to motá, a ne, že bych blbnul jako tak, pokud máte kvalitní mikrofon, tak aspoň, tak tam nebudete mít nebudete mít jenom 16, ale budete tam mít i víc. Ale bohatě stačí 48 tisíc vlastně herců a na 16. Je lepší, pokud by bylo teda lepší, že jo, nastavit si mikrofon. A reproduktory nechat na 44,100 hercech, jo. Což je úplně všechno. Takže pokud se vám pomohlo, napište nějaký komentář, nějaký problém, zkusíme ho spolu vyřešit, já zkusím udělat zase tutoriál a tímto se s váma loučím. Nazdar lidi, SD12.